It was like a dream. I used WASD to control her, and she did everything I liked. It was so unreal. Me and Michelle were together. A perfect team. We always met at that bench. Tak jo lidi, já vás vítám u dalšího pokračování na Broken Dreams. Snad to vyslovuju zpátky dobře, za mikrofonem. Správně jsem chtěl říct, za mikrofonem Maser.cz. Dneska se budeme zaobírat sedmou částí, sedmým dílem tohoto příběhu. A co nás čeká a nemine, musíme se dostat tamhle, tady vlastně vidíte lavičku, takže už budu moct používat tu holku, jak jsem říkal na začátku, což je VSAD, já se omlouvám, minule jsem to spletl, ale to se občas stane, že jo, protože když jste to hráli jenom chvilku, no, jo, náhodně nějaký klíč, no, dobrý. Jinak hra, ještě abych se zmínil, byla zdarma na jedné stránce, jenže bohužel, opakuju to znova, bohužel, už není z toho důvodu, že vlastně došly klíče, takže si hru budete muset zakoupit, já ji mám ve Steamu, jo, no teď doufám, že to zmizne, tak. A teď nás čeká, já se teda dostanu, jak vidíte, VSAD, můžu chodit i s klukem, můžu chodit zároveň i s holkou, můžete to hrát kooperativně takhle na jednom, pardon, mám skočit dvakrát, na jednom počítači, na jedné obrazovce. Tak, ok, no teď jsem moc neskočil. Samozřejmě, že už to nebude tak jednoduchý jako v těch prvních částech do té šestky, protože se nacházím v sedmice. A jinak této holce budu říkat Iša, protože dělá Iš. Můj známý hraje, co to hraje? Prison Architect? It was simply perfect. Tak. I wanted to stop time. Forever. We always met at that bench. Oh. Our bench. Ano, bench je myslím stůl, nejsem si teď jistý. Teď musím si přitlačit bednu, doufám, že neschodím dolů, což by bylo pěkně napřed. Dobrá, tak ještě repec. Protože tu bednu potřebuji, abych se dostal tamhle k tomu a schodil tu druhou bednu. Op. Samozřejmě můžu spadnout i do jámy, tím se celá hra resetuje. Teď nemůžu použít mezerník, to nefunguje. Není potřeba. Tak. Ještě jeden, on není skoro vidět přes ten text. Teď ji schodíme bednu. Doufám, že ji schodím správně a může pokračovat. Schůzka dokončená, polibek dodán. She was always there for me, helping me. And I was there for her. I was blessed to have her with me. Tak nacházíme se v devátém kole, pro informaci. Teď, jak jsem říkal v tom předchozím díle, co jsem natáčel, co jste se na něj koukali, tak holka může přecházet přes tady ten portál, nebo co to, jo. Ona je v červeném, jí to nevadí, žádnou minulost netvoří, podle mě, protože nemůžu použít zase mezerník. A teď se musím dostat semka, jenže na to potřebuju minimálně dvě bedny a když to udělám špatně, tak to budu muset resetovat. Takže co prvního musím udělat? Prvního, anebo druhýho, září, února, to si vyberte jak chcete. Teď mu tady šouknu bednu. Jo. OK. Tak. A pak ji použiju znova. Vezmeme kluka, vyskáčem, on už může skákat i na tohle. Tady přitlačím bednu, nechám ji zde. Tuhle tu bednu si přetlačím. No to už je moc. To jsem zase pokazil, omlouvám se, ale to vůbec není na škodu a na omluvu. Se prostě jednou zase omluvit, že jo. Tak s holkou musím až nahoru. Ona zase nemůže procházet tímhle šedivým portálem, nebo co to je.
To je jakoby minulost, ono žije v přítomnosti a on žije částečně v minulosti a přítomnosti. Jak jste mohli vidět v předchozím díle. Teď si to tady schodím. Tak. S holkou půjdem zpátky. Ale ne, to jsem nechtěl. Do prčic. Teď jsem to asi zkazil. No, snad doufám, že ne. Uvidíme, ještě s ní radši popojedu. Samozřejmě, že ta třetí bedna by se hodila. Z toho důvodu, že bych tam nemusel skákat dvakrát. No, je to v čudu. Tak to už zkusím. No, je to v čudu. Tak znova repec. Teď si musím dát pozor hlavně na to, aby se to nestalo znova. Tak. Išo, pojď. A bože. Ještě, že to můžu udělat takto. Pojď, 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 dělej, vyskoč tam. On je asi moc najedený, proto se mu moc skákat nechce. Tak, holku použijem. Natlačíme si bednu sem. Ještě radši dopředu. A kluka... Počkej, ne, bednu nepotřebujeme dolů. Samozřejmě, možná... tak to zkusím ještě jinak. Zkusím nechat tu bednu, co je úplně až na oře. Až tam. Tady už to, tady to ještě nemůžu přeskočit. Až tady. Dobrá. A zkusíme to vyřešit jinak. Takže kluku, přeskoč to. Katě ještě posune bednu. Potřebuju dvě bedny. To už jsem asi posunul moc. Ou, do prčic. Zase jsem to pokazil. Čekat. Třeba to půjde napravit. Jen si nesmím. Jo. Teď je tam musím dostat obě. Má dvě bedny, takže tlačí pomalejc, ne, abyste si mysleli, že hra se s mě seká, což není možný. I když při tom FPSku, co možná vidíte vpravo nahoře, možná že ne, tak to běží minimálně 17, minimálně 13, no, na tuhle hru to dostačuje. Tak. Teď to musím nějak domyslet. Jo, teď si vezmu kluka. Já už jsem to jednou natáčel a nějak se to celý pokazilo, takže to musím natáčet znova. No. Ups. Do prčic. To nepotřebuju. Je dobrý, že si můžu šlapat na hlavy a vůbec si to nebolí. Ne. Ach mo... Mami, to ne. Jo. Super. Tak, použijeme Ishu jakože nástupní peron. Je, co to je za klíč nebo bug? On se schová do bedny. To je super. Počkat, a když se skočím s tou holkou? Tak tam zůstane. Dobrý, no. A... Ještě jednou, no a teď otázka. Isha tam skočí. Jo, Michelle, dobrý, můžem pokračovat. Double jump, and then I double jump. We can reach new places, where alone we'd never reach. Please, help me reach that golden bench. No, golden bench. Dobrý, tady to si sice pamatuju, ale už si nepamatuju, jak jsem se tam dostal s oběma. Takže nevím. Holka totiž nemůže, teď už zase budu používat funkci přítomnost, minulost. Holka nemůže vyskočit. Vlastně... Takhle, když to udělám. Tohle nemůže. Jo? Ale on jo. No, teď jsem je dal asi dohromady. Samozřejmě, že to bude chvíli trvat.
což je fakt super. Když se mi to nepodaří, tak se pokusím v dalším kole. Michelle, ona se jmenuje Michelle. Michelle má dvakrát skočit. Nebo je to Jack Forrest? Jo, jak můžete vidět, ona na něj nemůže. Ona může jenom na toho. Počkej, jako je to Jack Frost, nebo já nevím. Jo, já už vím, jak to udělat. OK. Dobrý. Dělám si schody z toho. Jenom by to mohlo chodit rychlejc. Aby jsme se ještě podívali na jeden level. Nechci, aby to zase bylo moc dlouhý. 20 minut je až moc. A přitom akorát. Lepší by bylo 10. Jak na trampolíně. Všechno, co provádím teďka, jak jste si mohli v předchozím díle všimnout, tak to se bude projevovat v té minulosti. Tak dělej už. Běž, ne? Jo, tady budeš stát. Já se potřebuju dostat tam, na ten ostrůvek. Šup. Ty jsi hrozný člověk. Vlastně ty už ani člověk nemůžeš bejt. Tak. Michelle má výhodu a nevýhodu, že nemůže použít. Jo, jak vidíte. Nemůže použít prostě tu minulost. Takže to musím zkusit udělat takhle. Ale do prčic. No teď ho bude bouchat, takže to musím udělat znova. Tak. No tak. Ne. Ne. Bohužel. Ona má skočit dvakrát a já se tam nemůžu dostat. Jsem myslel, že to půjde takhle hezky. Tak snad se mi to podaří teďka. No, co si děláš? Jak jste mohli vidět, tak ho pěkně nakopla do gůly. Odsaď by mělo jít jakože skočit. Jo. No. Okay. A jsem tam. A co teď s ní? Jo. A teď to záleží jenom na něm. Takže já se s ním popojdu, abych měl jakoby schod. A musím... Ne! Pozapomněl jsem, že vlastně se to celý jakoby resetuje. A já to budu muset opakovat. Ale to chce klid, to bude všechno v pořádku, až tam naskáká minulost. Bez minulosti. Bez malé zlosti. Protože bych se tam už měl dostat, až se tam oni všichni dostanou, samozřejmě, že jo. Si ještě počkám, no. To vůbec nevadí. Tak hoši! Trochu přidejte, ne? Další chyba ve hře. Samozřejmě, jak můžete vidět, tak tady jsem si hrál. Tak a teď tam musím dostat, kde já jsem to stál? Tady na tom nižším, že jo? No. Ale znova. Teď ho zase nakopnu. Nebo nenakopnu. Tak repec. Kam zas jdeš? A tě potřebuji mi nahoře, vole. Jo? Ne. Ach jo. Když se daří, tak se to pak zase pokazí. Ale to vůbec nevadí. Můžeš tam tancovat? Ne? Budeš, jo? Jsi měl být na něm? Tak jak já se tam pak dostanu, jako? Jo. A teď se modlím,
Ne, tak znova. Chtěl jsem říct, a teď se modlím, aby tam doskákal i Pepe. No, teď už je správně, super. Jo. Ne, tak znova. Ono se mi to podaří, ale za jak dlouho? Už pak vás nudit budu. Tak. A do prčic. Počkej, jako jak tam, jak si tam mohla stát? Tak. Jsem s ním mohl popojit, že jo? Když ona může využít. Jo. A teď všechno záleží na něm. Takže mi držte palce, ať to už pořádně. Tak. Ještě jednou. Ale to nevadí, už to nemusím resetovat, protože holku mám tam. Teď už se mi to podaří, ne? Jenom to chce chvilinku se soustředit a nemluvit. Teda aspoň myslím. Stát na hlavě někomu, to asi musí být velmi příjemné. Dobrá. Jestli bench nejsou bedny. No ale holku tady nevidím. Takže toto je poslední. Ale kuž. Pro dnešek. Poslední úroveň. Jo. Tu bednu, co mám nahoře, musím stlačit tamhle na ten ostrůvek. To zkusím udělat co nejrychlejc. Abych mohl skočit k lavičce. Vypadá to, jestli padá sníh nebo prší. Tak. Tohle by snad nemuselo být tak těžký jako to předchozí. Ono, i když to moc těžký nebylo. Spíš jsem nevěděl. Nemohl jsem si vzpomenout. Tak. Teď nespadnout, jinak se tam nedostanu. Řádně za... No, a teď mě řekněte. Jestli to mám obejít. Drcnout do toho. Pokud spadnu, tak to budu muset jít znova. Jo. To půjde možná. To není dobrý. Tak to asi tak rychlý nebude, jak jsem si myslel. Ne! To byla stupid chyba. Asi stupid master. Takovouhle chybu. Ne! A další. Tak jo, víte co? Necháme to na příští díl. Aspoň budete na těšení. A děkuji, že jste se dodívali až do konce. Projevte se nebo něco, zanechte komentář. Čau lidičky. Tento díl byl docela zajímavý, bych řekl. A zase příště u této hry a u jiných her. Hezký den nebo noc. Čau.